Takže čau lidi, máme tady tutoriál, jak někomu ukrást účet na Robloxu, jo. A takže dáte Roblox. Třeba chci ukrást účet Ryderovi třeba. Musíte to iriderko skopírovat. Ctrl-C. Dáte to sem. Teda, takhle. Ne, chill. Takhle, skopírujete to. A teďka půjdete do logoutu, jakože odhlásíte se. Když tak se omlouvám Ryderovi za ukradnutí účtu, jo. Takže dáte login. Tady dáte username, email, phone. Zadáte tam jeho jméno. A jeho heslo je... Prostě když chcete někomu ukrást heslo, tak tam dáte 9. Teda, no, 9, 5, 4, 2, 8, 3, 1, 0, 4, 5, 9 a pak tam napíšete R, tvrdé I, D, E, R a teďka píšete 9, 2, 3, 4, 9, 1, 0. Tady se když tak koukněte. Jo. A dáte login. 3, 2, 1. Teď. No a vidíte, jste na iPhone líču, oni man líčí, já jsem grdé. No dobrý. Ne. No a vidíte, jste na účtě, jo. To a no jste také na jeho účtě. Tak jo. Tak dík za zhrnutí, dejte like a odběr za více, teda pro více tutoriálu a čus.